přijít. Doufám, že jste mě nepřišel přemlouvat. Víte, s kým bych se mohla promluvit? Já jsem tady kvůli těm vraždám. Víte, rád bych, abyste věděla, že vám chci pomoct. Kdykoliv, cokoliv. Třeba hned můžeme se vydat do vaší kanceláře a tam to v klidu všechno probrat. Stalo se něco? Já vám zavolám čištíka. Ať vám to tady trošku uklidí. A schovalo. Lidi přece zbožňují selhání těch, co jsou nahoře. Já nevím, ale mě to teda nepřijde moc dobře na zkoušení. No to tak není taky. Já jsem na to už vykašlata tohle. Tohle já nemám zapotřebí. Skutečnost, že v každém kolektivu se najdou lidé, které práce neuvěřitelně baví. To myslíte vážně tohle? Tam není nic. Tohle mám předat do výroby já? Šťastnou plavbu! A pozdravuj kamarády! Je, to je krásný. Já jsem celá mokrá. Já jsem taky šťastný, Káťo.